jsme opět dělal, tady. V magickém světě Trajnu 2. Už jako naživo, jo? Ne, to není naživo, tohle je nahrávání. No. Ale předávám ti slovo, protože vím, že dneska to máš hodně na srdce a chtěl bys ne, se s námi podělit. Ne, já půjdu čím vější, řekni, jak si swapnu ten charakter a pak mluvím. Bčkem ty, Lojzo. Hej. Tady až je páterko, ty vole, jdi do... Není to Bčkem, vole. B jako vylízaný blbeček, ty. Blbeček? už jsem pan Centrin, vole. Tak by se voste na kokosech, takže... To, já to vás tady sněhu, vítám. Mojí... Jak se tomu říká, ohňostroj. U dalšího dílu našeho Let's Play. Train 2. To je dobrý, Láďo, já myslím, to stačí. Já myslím, že to stačí. To stačí. Asi můžeme pokračovat. Já se musím rozstřílet. OK, let's go. Láďo, ty bys nám měl tady udělat nějaký ty, ne? Ty bys takový ty mrazivý sraní na zem. Škoda, že byste si to zapamatovali od minule. Já bych vám je mohl udělat, ale potom byste to měli moc jedinit. Roztoč to tedy. Ne, nice. Máme to, pojď. A mě nejsou potřeba, když máte ty brzečka. Očum, jak jsem ho pokořil. Ubečum. Tak neví, ubečum. Ale tady ho pokořit nemůže, protože ty... Ty jsi žertár. Čemu je tohle? O, už vím, jasně. O, no! Da! A ještě no! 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 Pojď sem. To je kokos, tyjo. Víte, že můžete jít spodem? Ty ne, já nechci jít spodem, tohle je challenge a challenge se musí plnit. Ok, já držím to tady. Shit. Já nemůžu to podplavat. Ok, tak jdem to podplavat. Dan to nemůže podplavat, protože on se sice umí potápět, ale neumí se vynářet, tyve, tak moc je tlustý. Ale prosím tě, koukej, jak hrabu štítem, závidíš. Dane, ty se neumíš vynářet? Já se neumím vynářet, protože nevím, co to slovo znamená. Hele, on tady můžu podat. Ošuš. Jo, nice. Tady uděláme z toho ponton. Nice, jsem tady, kluci. Můžu si dělat, co chci. Nice, jsi na save mode, to je úplně. Já jsem to úplně vymyslel, co tady. A chcete ještě další? Nechci ani jeden, to je ještě. Shit! Oh no! Hej, tak já to tady, stojím tady tedy, ty vole. Je to, je to což o tobě. Chceš mi říct, že ty tady pracně tlačím zbytečně? Prosím tě, Láďo, vylez z té vody, všichni víme. Ty tam plavou ty ejakuláty a ty vložky použitý, to je klasický bazén, tyjo. Dobrý. Nevadí, já ti pomůžu, Dané, od Kazuška. Ty to nikdy nedohrajem! Skákej! Jestli jste se někdy přemýšleli na těch vypadá neverending let's play, jak stačí se zahrát cokoliv s Tedim. Jestli vám nějaká vaše hra přišla, okay. Si zahrát s Tedim. Jedem. Pojď, Láďo. Hej, tam není ta další plošinka. Počkej, co tam máme? Já to tady můžu bránit, štítem. Kluci, pohoda. Dobrý, pohoda, mám to, mám jedno. No jo, já už jsem pochopil, kde je zakopaný pes. Já jsem pochopil, kde je zakopaný tady. Jo, jenom že tam je... Dude. Tady ohňák. Aha, já tohle budeme nahlepší. Dobra, já snad naportím, ale. To je jasný, že nejlepší, jsem to vymyslel. Shit! Jdeme? Dělejte, pojď! Jdeme! Lůče zakopaný! Oh shit! Láďo! Láďo! Ať tak můžu jsi... Vraťte mě! Dělej něco, ty vole! Shit! Pozor, já hodím kladivo! Ne! Já jsem tě bránil! Ty vole, a co dělá Kazišuk, ty vole, on skáče pryč, ty vole, nejde ze zvláštní školy a on ještě francouz, ty vole! Ne, kladivo! Shit! Je zasypaný kramice, manem vždy. No tak teď co poděsil, ne, ježiš! Ježiši, tedy! Ne, bože! Umři! Ty jsi horší než gauč od IKEA normálně! Bože, on skapal! Vážně jsi myslel, že ho uspokojí hromadou krabic, ty vole? Jo... Musím ti na to vůbec odpovídat? Ne, ty vole... Já uspokojím sám sebe hromadou krabic, ty vole, proč ne? Klid, na to, ty kluci. Mám tady připravený kladivo, nebojím se ho použít. Je, ale já ho můžu chytit taky. A proč ho chytáš, když v něm házím kladivo, teď ho sekám.
Třeba by se strefil. Dobrý. Je, Bachamon střílí v ohně. Už je mrtvej, Láďo. Hej, vole. Teď je mrtvej, vole. Nubové, ty vole. Proboha, ty vole. Jeden... Prosím tě, ty to zabuguješ okamžitě, jeden se tam zase... Jeden je retardovaný a ten druhej se od něj nakazil, ty vole. To je hrozný, vole. Ještě, že mě máte, vole, jsem Robocop totální. No, přesně no, takhle vypadal Robocop. BAM! Tam je goblin, já ho viděl. Dobrý, právě si rozbil něčí gauč. Gratuluju. Až tam není, ty vole. Ty vole, musíš mít otřes mozku, jak podle něčeho narážíš, ty vole. Jo, tohle je dobrý, jami, já jsem tam, oh, plachtím. Čeráč, že jsem tě zvednul, ale nedávej mi. Ještě, ne, tady se něco děje, něco se tady děje. Oh bože, kluci, jsem bezpečný. Ne, tady zase ohnivej lord. Ježiš, tohle je zase part, ty vole, kde jsme závislí na dobrodějovi, vole. No, jest dobrý, hele, on se bojí vody, kamarádi, takže já ho tady prostě umlátím kladivem. To, tak to mě baví. Tak. Jste nahoru. Ale kluci, já to tady dávám, pohoda. Nemusíte nic dělat, vůbec. Ne, taky nic nedělám, já si tady užívám... Headshot. Vypadá naštvaně, ale neumí chodit ze schodu, takže pohoda. On je trošičku jak štině. Opa! Op! Nice! Hej, on je to moc. Tadle instalace tady. Já jsem dole, no. A oni neumí chodit ze schodu, takže... Neumí líst na neskutečně vysoký vzdělen, neumí běhat ze schodu. Říct, že ty týpci dokážou lézt nahoru. Pohoda. Schody jsou pro ně moc. Hej, nahoře, nahoře, Láďo, krej nás! Hej, to mám já! Hej, ne, tam tady, to. Ježiš, počkat, co to dělá? Ach, jo. Ještě, že tohle byl tady o checkpoint, ale tady někdo věděl, co se stane, ale... Hej, bacha, tady nás se snaží zabít opět. Ne. Jo, počkat, já jsem se dneska nic naučil, teda dneska ne. Hele, já jim můžu učit. Jo. To tě naučil jeden z našich diváků, ale ne ty. Jo, to je větší záchranář, ty vůbec, aby jsme byli ještě na začátku. Shit! No nice, dobrý. Pohoda. To přežil? Jo? Asi, o? Okej, not. Hej, ale, tak já nevím. Tak, zahrať to tedy nebo něco. It's raining arrows, tady zase ninjuje něco na mě. Jo. Uhnídané, já udělám most. No, to už jsem jednou slyšel, ty vole. Vypadni. Já tady potřebuji stát chvíli. Tak počkej, tak mi stoup vstal svůj jasný okay. Na tomhle. Ne! Anto, držíš? Držím zatím. Noho, dobrý. No, ale běž. Oh my god, he made it! He made it! Oh, už to nevydržím! Yeah. Hej, pojď! Hej, něco mě tady zabí. Hej, to je vybuchující barel! To je vybuchující barel! Ne, já jsem vyčistil goblina, sám jsem skapal. Nice, já žiju. To je fail. What do? Už to vidím, jasně. Tady snipím. Bua. Zajímavé. Hlavně se ber ty XP. Počkej, tohle to, já to kalibru. To si spomohl, ty vole. Já jsem varior, já nepotřebuji používat mozek. Nejvíc co je zvláštní, že když dupneš na to tlačítko, tak si vyhodíš barel. Shit! Jej! No! Nice! Dobrý, pohoda. Jsi půl, ty jsi tam dva doletěl, ty vole. Ne, pohoda. Ale jsem rád, že jsi našel projekt. Celý to mám pod palcem, kluci. To bylo pro diváky. Nice. Ej! Goblin! Pora. Jak to chtěl přinést k nám, ne? To jsem nechtěl, ježiši kluci, co s tobou mě myslíte? Dobrý, doufám, že padneš do pekla na tomhletom vozejku. O
No, drž to! Bože, jednou řídíš, jednou. Já to pustil. Jo. Dobrý, tady bude nějaký další craft, nice. Hej, really tam ty vole tlustěch vyskočila, já ne. Jo, tady jsou koule, ty určitě můžeme použít. Jasně, to poznám, když vidím koule, jak je hned použiju. To jsem dobrý. Shit. Zamčeno, pánové, co s tím uděláme? Nahoře, ale... koule. Já, Ty žereta. To byla dětská pojistka. Tenhle ten ježek, ty. Ten věděl přesně, kde chce bejt. Mně se mi říká, že tahle koule neplave, ty vole. Chce to podplavat, vy trupety. To tady připravil. Připravil. Jo, tady ne, tady se nadechněte, ať si neutopíte. A bacha, tamhle ryba, vole. Tady nějaká bluda. Teď to rychle proplavat. To byla moje chvíle. Já tady nemůžu dělat krabice, abych vás zabil. Pohoda. Všechno jsem to pojistil. Hej! Who the fuck is this? Is this quite safe? Yeah, je to perfectly safe, man. Wow. Hej, ten plachtě. Moje básnička. Tam jsou XP. Oh yeah. No. No. Shit. Jsem za tebou, dáme. Oh, shush. Už. Já žiju, takže tady všechno vyšlo do plánu. Já už zase tady ty vole. Pánové, právě jsem rozbil kanalizační poklop. Já jsem tady právě vyskákal nahoru. To je pěkné, velice povedené. Nej, tak to poblokuj, Dané, ty vole. Já jsem to blokoval tělem, ale nestačilo to. Ty vole, máš v ruce štít, ale rozhodl se, že nejlepší to bude blokovat tělem. Ale já jsem přes Vánoce stloustnul, myslel jsem, že už mám dostatečnou tukovou zásobu, abych to vyblokoval. OK. Vážně, jenom ty si mohl vychodit vysokou variorskou, ty vole. Tohle jsou jasný hodinky tedy, tam můžeš projít. Tedy jsi tam dal tu krabici. Myslíš, co chceš obrousit nebo co? Sleduj, to bude fail jak hovoru. Skákej, ty vole. Všechno má svůj čas. Nevíš, že čarodějové nikdy nechodí pozdě? Shit. Hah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 
Oh shit! This guy! No, od tohle, oh, no. Jednička, tak dík, ty vole. Yes, ty vole. To zase někomu dali. To, ty vole. Oh my god, no. Ne! Ne, zabo, nech ho zabít! No, tady je hrůz. Nice! Kryu, pojď! Dobrej, ten je můj. Shit, jich tam víc! Kryj se za mě! Voda. Zbavili jsme se čaroděje i goblinů. Nemohlo to dopadnout líp. mission successful. Shit, ale tady je... No musíte k tý páčce, kluci, jo, je to blbý. Počkej, nemusíme určitě, jo. Ne, pojď nahoru přeskočně, Láďo. Jo, teď my můžeme tady, jo. Pojď. Dík. Oh no! Oh yeah! Mr. Goblin, what are you doing here? A je jich tam víc? Nemáš moc HPček, Láďo. Láďo, prosím tě, nerozbije ničí obývák zase. Počkej, já slyším ty gobliny, co z toho nevím. Ale nahoru to asi nepovede úplně to, co tak OK, no tak ho musíme oživit. Oh yeah. Pujera. Pojď!
Třeba tohle bude náročný. Yes! Zadarmo. Vás nechal. Nice, přečetl jsem si něco, že někdo slaví narozeniny. Damn. Oh no! No! Big place, ty vole. Yes, I'm alive, guys. Ne, ono to zničilo. Ještě, že mě kryje moje tuková bublina. Nice. Boom. Hej, ty jsi tam nechal černoknižníka, tak to je epický. No, jdem. Necháme mu tady krába. Ne, krab! Ne, jsou drzí, ty krabíce. Bam, hej, ty krab se nedá normálně zbombit. Krab se nedá zbombit, no. Ale já ho můžu možná zmrazit. Ale tady dole něco je. Oh, další krab! Běžte krab. Běžte dolů, jsou tam XP. Tak já jdu pro XP. Thank you, Mr. Octopus. Hele, jak děti. Krab, tady nebezpečí. Jen dál, tady je boss, to je jasný boss, protože je tu obraz. Na tom prostředí sedím, že drží. Asi je magický. Ok, normálně. Oh, goblin. Goblin. Dal goblinu, ty vole. No! Hej, velký goblin. Tady rozdávám jedničky. I'm dead. I'm totally dead. Hej, au. Láďo, prosím tě, já nevím, jestli... Ono, tady jsi poslední! Ne, ty já zabiješ oba, ty vole, teď já kudu... Já jsem kontroloval. Ty jsi... Tvůj úkol je zabíjet ty, kteří jsou zkontrolovaní. No a teď já jsem ho šel zabít. Hej! Já jsem ho šel zabít, jenom jsem se netrefila. Mám krámy. Mě zabil ten, co ty jsi kontroloval, ty vole. Goblin! Another goblin down! Hey, yeah, tenhle je velký, čau! Okay, Ember Spirit. Hej, on slušuje ohně. No a na vás nevyleze, tak já to nerozumím. Hej, já ho obejdu zezadu a překvapím. Hej! Hey man, hey. We're cool. On se nedá zmrazit. We're cool. Hoda, jdem dál ne, to zadarmu úplně. Tohle vím co dělá. Jsou ostry. Nice, to jsem přesně chtěl takhle. Jo, jasně, tam je ta borůvka. To ani rozstřelit. Real. Vodu ve vodě máme, je to dobrý kuce. Verili jsme zalivali kytku, co se tady koupala v tom jezírku. No, jsme museli vyvala, napustit rybník, no. Ty taky napustit, jestli chceš. Prosím tě. Je to sexuální choutky, nikoho nezajímají. A, tak se jo. Hop. Hej, ty, já jsem nejlepší skákač na světě, ale občas mi to ujede, no. Yes! What's going on, guys? Ty se dá propadnout dolů. Ty daj mi sam... Hej, a tam je ork to, král. A je to tady. Ten má hodně goldu, Mačný dip. Mačný dip, oh no! Hey man. Co se žužu? Hey, we're cool man, we're cool. Okay. Okay man. Shit man! Já mám ho zmrazem. Já jsem načaržoval, pohoda. Kladivo z houby! Jsou goblini! Nejsou! Je tu jenom král! Shoot! Okay, tak postarej se. No. Já už jsem odpadl. Hej! Šáču ho! Nejhorší off tank v historii týhle hry, ty vole. Já? Goblin!
Oh no! Láďo? Nevadí, solíčko? Rain of the Rose. Láďo, prosím tě, ty párátka tvoje mi se dělají. Hej, on prostě neumí... Oni neumí chodit prostě do schodu. Ty moby neumí chodit do schodu. Já myslím, že to je jediný důvod, proč tu hru zvládáme, ty vole. Vždyť, že jsem tady já a moje divoký šíp. Vidíš, Čeks, ty jsem z něho dostal mačný rytlu. To je dobrý, jak se tam prostě baví s našima mrtvolama. Like na to. Ani trošičku morbidní hra, dobrý. Na to jsem čekal. Zajímavé. To vypadá jako past, tam nechoď, Lájo. Dobrý, Lájo. Můžeš jít dál. Nevím, jestli bych tady neměl udělat oslavný ohňostroj. To bych musel vás pojít ohnivý, ty demente. Musím si užít svoji chvilku slávy, oh yeah. Troška, jestli ti nemůžeš vypíchnout oko. To vlastně poprvé, co to Lájo byl sám a neposral to, co? Je to neuvěřitelný let. Oh, blondýna. Nice. Look. It's fucking Isabel. Fucking Isabel. OK, tento záběr je sice... Já bych si z něj chtěl někdo skutky, to je nějaká cenzura tedy, nebo co? You want to fuck my Isabel, guys? Oh, dear Isabel, happy 18. Nice. Bang bros. OK, budem oslovovat, pohoda. Takhle jsem natočila svoje první video na Pornhubu. OK, můžem jít dál. Vypadá... Oh, ty vole, nebejt mě, tak byste tady stáli ještě dneska. Inception. Na nás kouká. Já trošku uchylná v poslední době dlouhouka. Oje. Oh yeah. No tyjo, nějaká tady koule to udělá v pohodě, tyjo, a já musím prostě a moje kladivo nic. Dobrý, pohoda, jdem do studia. Teď nějak tam zůstal masturbovat už. Takže myslíš, že to zahradil. Já jsem ten posranej zvuk, ty vole. Máme skočit dolů? Není něco na druhé straně? Nemáme. Ne, zůstaň tam, čekaj, my se vrátíme. Hej, pojď. Kluci, řekněte, co je dole. Kloužem! Já chci taky klouzat. Ne, hat! Je to je oko. Zabo! Ho trefil do boka. Počkej, tohle znám, ne? Probably just a little bitty part of a giant crab. Little? This? You're not helping. Ha, myslím si tady, že tady budeš muset něco udělat s tímhle. Pew! To už něco dělám? Je konečně něco děláš, neuvěřitelně. Ale já tam chci taky. Tady, díky kluce. Oh no! Green goo! Šiš. Tohle... Never mind. Oj. Oj. Oh, tohle asi nevydrží tvoje destičky. Tady, pohoda, já jsem tam kusel. No, nevydrží to, když do toho střílí. Ale z tohohle něco vyleze, z toho... Oh my god, to viděl! To dokonce přitavilo. Nula! Hey. No to proto česky roz! No, jasně, díky, kamarád. Je to začít dorazat, nebo co? Mezi půlky mi to vlezlo samozřejmě, co myslíš? To asi líbilo. Je, co je tam dole, ne? Bezpečnost samozřejmě. No nic, já tady čekám na vás, protože nevím jak dál. A já jdu dolů, Okay, jsem barrier, I'm barrier. Plachtím do neznáma. A tady to ale... Tak dole nic není. Dole nic jenom není? Smrt. A můžeš se jí podívat tady. Hej, kurva, tyhle, tohle je zrovna moje pasáž, ty vole. That's my jam! Ne, ty vole, my budeme muset koukat na Failzora. Oj.
Oj. Malá krabička. Chudek. Ne. Bože, ty vole. A proč ne destička, vole, proč malá krabička, kurva, ty vole. Že destička se propíchne, krabička se nepropíchne. Ale ty bys si udělal širší, než chodit, bože! Ty vole. Oh my god, tady. You noob. Fuck yeah! Pow, pow, pow. A teď kam? Ježiši, to je stavitel, tyjo, bořek. Ne, je to tady, vole. Fuck yeah. Oh! To bylo nečekávaný. That just happened, tyjo. Tak tohle se mi líbilo, tyjo. To bylo dobrý. Tyve, dane, no, ale ty, co je? Tak jo, dobrý, já jsem to nepochopil, bo co se stane, vole, ještě to nateče na hlavu. Jdi do peči s těma saračkama. Láďo, vyskoč. Nik. A dál? To nevím. Tady je hovno, vole. Čus. To vybouchne? Máme. Hej, ty tady musí být nějaká páčka nebo něco, ne? No, or not. Tady je cestička takhle nahoru. Nice. Tohle to čupá nepomůže, ne? Takový bujerant. To není fair, koukej, on to má jednoduchý, se tam dostane, musí vymýšlet nejvíc akrobatický kousky a on tam dá prostě svůj penis takhle nastojat a bylo hodně. Ne, důchodce je úplně OP v téhle hře, ty vole. To je fakt, konec. No díky, tak to je dobrý, dobrý, ty jo. Tak. Byl slušný, ve. Doufám, že si posereš plíny, ty vole. Tady máš kostku, vole, pro mě jako dárek. Já tak kostka se ale kšeli dost hodí, ty vole. Hej, tady musí být někde to, ne? Nějaká něco. No a co dále, vole, jak si zvedneme ty vole? Zvedněte, ďáku. Zvedni co? No ty nemůžeš zvedat tyhle ty tršáky dole, ty stopačky, jo. Nemůžu. No může, on kecá samozřejmě, a něco jim musí držet, ne? Ty a tady je nahoře díry, v díře něco, ty vole, pojďte to sem. Kde? O, tam byl nějakej. Nevím co. No tak rádi to nějaký táhlo, ty vole. Je tamhle na druhé straně, už ho vidím. A to nebude od toho, ne? Tak... To bude od toho, to je jasný. Tady hoďme tam jednu kostku no, pořádno. Tak ať tady tu posune tu kostku ty vole na druhou stranu právě a tady ti hodí jednu přes kterou ty tam jenom přeskočíš. Tady pojď. Tady nebuď retard, posuň tohle do zádu. A ne, počkej, tohle je dobrý, já už mám nápad. Tady hoďme tam jednu trošičku vejš kostku. Nebo no tohle je dobrý, počkej. Dva to, dva to. Aaaa, to věděl. Klasika. No a teď tu, a co chceš dělat tady? Nic, já jsem si vás chtěl užít. Je tam kluci, už teď už můžete. Teď už tam. Ne, Láďo, děkám, už to a seru. A to tady, vole. A kdo mi dás, tak bude držet vy dva, tram teda. A víte, že když já tam dostanu, tak už na vás potom seru. No víme, no. Dostaň se tam. Fuck you. Ne, ty vole, to si děláš srandu, ty vole. Teď jsme v píči, ty vole. No to asi ono. Oh, to bylo dobré. To je to je fakt tak imba, tyjo, tenhle ten posera starej, tyjo. No a ještě tady na nás lezou, tak to je dobrý. Hej, jak to, že na nás lezou? Je! Tady jsou příšery, na té kluci. Oni ho tam hodí. Hej, jmenu je to nezabíjí, tyjo. To. Ho, jak jim dávám jedničky?
dal. Ale kluci, já potřebuji, abych tam vylezli. Já tady, vole. No protože mi tam furt lezou ty čuráci. To je lepší než hunting ducks, ty jo. Otevřeli se vám tam ty kraviny? Ne. Já tady pohnul spákou totiž. To bylo zajímavý rush. A jako zásobíš asi jenom příšerama, ale nic jiného se nestalo. Já můžu zvednout Dana, ne, ne. Tady už mě zvedal. Tak sorry, vole. A tak kluci, můžete se zabít, hele. Počkej, tak pojď zpátky, ne, počkej, já ti dám ten. Tak sám dostaneš jenom ty, no. To nebude stačit. Počkej, no ty jo, tak tohle, tak tahle ta bublina smrti, really? Počkej, já ji opravím. To jsem úplně neopravil. Hej, proč tady nemůžu nic vzít? Jo, možná jo. Ne. Lepší. Feather. Tak pojď. Jestli něco? Fakt zvedá, ty vole. Drž to. Držím. Drž to. Držím. Drž to. Držím. Drž to. A jdeš? No já, oni se zvedají kurevsky pomalu, vole. Aha. Já to pořád držím, já jsem nepustil, mimochodem. Oni se teprve, teď zvedaj! Aha, já to slyšel. Posrala to. Jdeme kurva volat se do večera. To je blbý, ty vole. Tolik snahy. Ach jo. A tady jdu do toho. I'm going in, guys. Tak mi tu kouli zase, Láďo. Jo. No. Ty to není jednoduchý tady s vodema. No. To je málo, co? Já se nestačí, jo. Když... Yes! I see. Oh, pavouk. Co? Já ho načaržuju a mu to vůbec still doesn't give a fuck. A dáky, jsi zoufalý, ale kde seš, ty jo? Nevím, já se snažím vyskákat nahoru, nebo je expert, nebo... UA! Hele, ty vole, mě potřebuješ, protože tady pavouk. Hej, on fakt vydrží 3 ty rány. A to je tam ještě jeden. Tohle pavouk? A další! So much spiders! Jde dole. Tohle z toho teda tento pojídá ty šípy, tomu to vyloženě chutná. Vypadal tak. Much spiders, ale tady je tlačí. On mi nic netlačka. To bylo... Very acrobatic, man. To má je stát. Ježišina. Ty jo, to je taková píčovina ten wizard normálně, ty jo. Škoda. Ježiši. Tadyhle to rozstřel tam levo. Já chci XP. A ty máš Mějte full XP. Už ne? Máme full všechno už. Já chci další XP. No, okej. Pojď Spider-Mane, do it. Do it, girl. Oh yeah! You didn't expect that. Very interesting, very, yes, yes. Do it again, please. Hej, já teď vidím... Ne, proč mám záběr na Gay Wizard, když chci koukat na Super Pe Assassinku? Já Gay Wizard vůbec. Děkujeme, že jste se nás naladili. V současné době jsme se můžete dívat na souboj dvou totálních dementů. Ze zhora jeden střílí šípy, dole jenom čeká, co se stane. Jeden dělá krabice, druhý strouhá a ani jeden neví, co má vlastně dělat.
Naštěstí ne, nemůžeme ovládat obrazovku, takže si nemůžeme nic jiného dělat, než na to koukat. Tohle je trošku sad. Aha, ty vole. Tohle je vele další z těch smutných příhod, ty vole, kdy bez mága, kdy bez mága se nepohneš. OK. Jsem tady, udělal jsi další schod, ano, čekám. Dobře, ano, zajímavé, ano, ještě jedno. No. Kostka jedna, pozice, OK. Kostka dvě. Fuck you, Wizard. Nice, let's go, let's go! Počkej, ty bych tady nechal toho dementa, ještě vidu si trochu. Shit, ne, pavouci! Hello, Mr. Tadeas. We meet again. No, to mi toho hodně děláš, ty vole, když já tady můžu oblídat, ty vole, hej, Láďo, pavouci, všude, zvedni mě, ale já je tam házím to nějakovi, ty vole, pokračuj dál, jo. A my jsou i za tebou. Nice. Já jdu nahoru z nějakého důvodu. Ty vole, to je tak in. Hej, já jsem, já plachtím. Já to vidím, vole, že jsi hey, nějak. Ale já jako, nevím, co se děje. To je dobrý, jsem zpátky. Já nemůžu nic dělat. Tak já se zase zabiju, no. Tak ještě jednou mě zvedni, prosím. Hej, taky mě vidíš zase klího? konečně se chováš tak, jak jsme od tebe očekávali. Good animation, guys. Nice. Poza jedna, flex. Poza dvě, that's my back. A to je všechno, víc jich neumím, ty vole. Tak to je dobrý, no. Oh, cool, dobrý, ne! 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 Ty, já nevím, co se se mnou děje, ty. Ne! Jak se tam hromadí ty koule? Jak si to tam, nasyslil na hlavu, ty vole. Tak ale zkus nás vedou, co se stane tentokrát. Ne, blbě, že teď jak to ty vole teďka trošku zadělali pro mě, ty jo. Počkej, ale no, tady zbavit. Jo, ono to bude jelo dobrý, ma. That's what I need. Hej, Ari, Dane, ty tam stojíš, vole, nevím. O, tak to je moje socha, kterou tam postavili moji obdivovatelé, takže přesně moje ideální póza, no. Cowardly hiding, ty. Kde tam se, dá se tam vůbec proběhnout? No to na chvíli. Láďo, ty si umrtvuješ ruku, abys to mě jak od cizího, nebo co, ty vole? Já nedržím klávesnici, vole, já se držím pod bradu. No, začneme ty tím jednodušším questem. Ještě, ještě se opícháš, ty vole. Že si jdu pro básničku. Dobře. OK, Láďo, to dáš, já ti věřím. Já vím, že se dám, klidně. Tady je dřevo, napravo úplně, to vidíš, ne? Jo, no, přímo nad coverdem. Přímo nade mnou, no já ti značím cestu ve skutečnosti. Můžeš si stoupnout, jo, na tým mříže, no, leda. A musíš přeskakovat tu... toho ježka. Páďo, pojď. No, nebo skočuji. Wow! Ježiši. To jsem nečekal, že si po něm svezu. To je entertaining. Je to dobrý, že, ale pořád... Ne! Pořád se nic nezměnilo, já jsem... Ne! In sexy pose. Hej, ale tohle... Co tam by si zabugoval, já nevidím, co dělám, tyjo. Ha? Shit. Já to možná zkusím vypnout, zapnout. Petre. Já se najoinuju znova. Já! Jak to bylo dobrý, mu. Hej, nice, a já jsem... Hej, Dané, teď funguješ, ne? Já to teď nejsem, že jo? Jsem já.
Yes, jenomže... I'm very sure. Tak jo, já nechci být ve špekouna, ty vole. Ty vole, Tak. Nice, připojil jsem se v tom nejlepším, koukám. Takhle vypadá tedy při tělocviku, ty vole. Yes! It's... Ne? Nejsem já, nechci, ty vole. To jsem já. Hej, já tam zase... Já zase nefunguju! Prostě... Ne, víš co je blbý, že ty vole... Přicházíme v míru, pohoda, ty jo. Přicházíme v míru. Jo, ale... This guy right here, ty jo. Já nemůžu ani sekat! Ale kladivo můžu házet? Ne. Zajímavý tak. Tak já to ještě vypnu. Ta hra mě totálně trolí. Hej, tady ta tvoje krabice to nedá, ty jo. This game, it's trolling me, guys. It's like... crazy. Jsi zapomněl na destičku, co? No. Yeah, já jsem se už vím, proč se ta společnost, která to vyvinula, jmenuje Frozen Bite, ty. Nic se mi tím chtěli naznačit. Yes, a cipt. Hey, víš, co je dobrý, že ono jich může vyjet jenom... 6, ty vole, pokud už nejezdí. After the battle with the Goblin King. Okay, guys. Ne, prostě breakdancovací Warrior je zpět. Ty vole, já bych řekl, vypni a zapni Steam a potom už jenom celý počítač. Ne, tak já to dám. Musíte mi ale odklidit cestu, kluci. Go. No, já to tady vyklidím tam, tady. Tady tam něco montuje, no, ty vole. Snesl jsem se z hůry. Ty to nemůžeš zablokovat štítem? Já nevím, kde ten štít je, že mi se to neotáčí. Mně nefungují žádný ty ability. Kromě plachtění. Plachtění funguje. He, už to tady nějak vymyslíš, ty vole? Já jsem si to vymyslel sobě. Jo, aha. Hej, Gunzi, musíme dokončit levely, jinak se mi to neodsekne, takže... Já jsem skočil dole. No, vypadá to, že jsi smočil... Vypadá to, že jsi smočil klobouček, kamaráde. Fucking congratulations. Ale tady, ty vole, já si myslím, že základem bude... Hej, co mě za... Já taky nevím, co mě zabilo, ty vole. Jo, ono to tam píchá skrz tu tyčku, vole. Místa na té desce, ono to projde skrz. Zde ustí ještě naše mrtvoly, tak to je dobrý. Hej, tady to bez nás stejně nedá. Lol. Uj, uj. Nice, nice. Ne, to říkám, ale ta krabice tam nebyla potřeba. Tady musím vymyslet nějak. Prostě skoč, ty vole. Ty šiši, ne. Doufám, že se mu to zabiješ. To není ono, to není co hledá. Ale... Aha. Ne! Já pochtím, nevím co se děje, ale jdu. Čau kluci. Oh no! Hey man, what are you doing, man? Je to hodná věc? Já nevím, ale já nemůžu nic dělat, takže musíš jim bránit. Počkej, já tě postavím do domečku. Hele, tady jsou příšery. Oh nice, something's happening. Nice, ale já jsem pořád, pořád jsem to já, takže... Big goblin! Big goblins everywhere. Potadou, APčka, dobrý. No, aspoň spáku můžeš hýbat. No, ale teď se nám to úplně nehodilo do příběhu. No, já myslím, že tohle je ideální. Goblini? Ale já potřebuji, abyste mi to ukázali nahoře asi. Ty, já ti to ukážu tedy, věc. Já už to tam nevidím, jo. Já vám tady zapnu peklo stroj. Já tady mám dělat, ale kam to mám napojit? Dobrý, všechno jste rozložil. Napoju si to kam chceš, vole, já jdu dál. Aha, my to budeme muset tady asi přečerpat. Já
to rozbiju, ale nejdřív. Já to nemůžu rozbít, já nemůžu házet kladivo. Kladivo musíš to rozbít, nice. Hej, teď už se nemůžu hejbat vůbec? Hmm. Zajímavé. There we go. Tak ještě pro ten Steam. Zajímavé, very, very, yes. Doufám, že se všichni užíváte černou obrazovku, na kterou nyní koukáte. Je to nejnapínavější část tohletí. Tak nám to nahrálo ty Áda, ne? Ne, jsem to zkazil. Wow. Tady pojď sem, vrať se sem za mnou, to je mezi tím, než se jdem napojit. Tak to mám asi vylíst, jo. Já nevím, ty vole, tady jsi nejvíc imba klása ve hře, která to může usolovat. Vyla jsem jak chceš, hlavně polos. Já myslím, že to stojí. Zapínám to, kuce, ty jo. Jsem already back in game, maybe. To no, dělej, vole. Před chvilkou byli. Ale ty mu to musíš, tady nade mnou je trubka, tam to napoj, chápeš? Tady nade mnou je trubka, tam to napoj. Já s tebou nejsem, lol. Ty vole, ne, proč jsem kurva tlustej? Už se pojím, kluci. Vaše záchrana opět přichází. Já nemůžu hejbat s tím. Hej, dej mi mýho Variora. Hej, give me my Warrior. Give me my Warrior. Já nevím jak, ty vole. Jo. Ok, tak já když prostě hraju za Warriora, tak mám smůlu. No. Fuck. Jo, jenom za Variora mi to nejde. Musel bys restartnout kompa. Asi jo. No nic, no, jdem dál. Tak tě necháme jednou to dohrát za učišnici, no. Nebo to můžeš probreakovat, jak chceš. Já to probreaku. Já se cítím, to jo. Okay. Jenom nemůžu válčit. Hej, a kam mám jít, ale? Nevím, teď jak se musí pohrát s trubkama, prosím tě, ty vole. Teď jako už si to pochopil, jak co ne. Mám. Ne. Spoj ty trubky, ať ta pára proteče nakonec. No shit, Sherlock, ty vole. Tak hej, Ládio, dej mi sem tu kouli. Pořád seš, tak mi zvedni jenom, já tam neskočím. Já na tebe nemůžu ani skočit, ty vole, jak jsi zalagovaný. Já jsi zalagovaný, já jenom mám svůj flex pózu. Ty vole, jenom těsně. Já tady mám moc málo trubek, nejsou tam ještě někde trubky? Ne, no, tady barel dřevěný, jestli ti to pomůžu. Jo, počkej, tady to ještě tu imba, dobrý, no, tak tím vysvětluje. Ono to totiž ty vole nebylo na ucpání, ale spojka, co? Ne, to ne, ale tady byl ještě jeden, který nám byl předělaný. Zajímavé. Tak co? Musí se někam dostat. Tak tedy... Kdyby si mě mohl vyhodit na tom štítu, tak já bych se tam dostal. Hej, tak se switchne jenom na chvíli, pojď. Jenom zase. Levéčko. Hej, kluče, já jsem to dokázal. Okej, okay, nice. Vyhoď mi štít. Go! Děje se něco? Nevíme, tady máme teď... Já to teď podpojoval. Já nevím, můžeš tu. Já první, takhle. Tak počkej, tak já... nahoru? Normálně pravým a nahoru. Málo nahoru to. Nejde. Hej, něco se děje. Teď se to vypouští. Ty vole, jsme to chtěli přesný, napustit, ne? Byl přesný opak toho, co jsme chtěli tady, vole. A tady je cesta, ale. Taková deden se stále. Teď dělej, začni budovat pyramidu. Good job. Začni dělat pyramidu. Zajímavé. Jo, to fakt jako bylo ono tohle? A jak plachtíš na štítu, Dana? Pravím, držím. Hej, jsem nahoře? Já taky. Dobrý, můžeme se zase zvyšnout vládě, pojď. Já furt nevím, jak se dostane nahoru. Já jedno, dej mi Včko. Aha. Nevadí, breakujeme dál.
A ty jsi tam prostě vyskákal? Jo. Ha. Jsem nesmrtelný, doufám aspoň. Doufám to, že jo. Tam bavouka? Windbreaker, o, tak zase tak nesmrtelný nejsem. On se to naplnilo totiž. Šíš. Já tady jsme potřebovat. A taky už dolů a zabije. Tam hodí, jo. To mi teď jako jednou to trvá, ty. Lol, jsou keci. Bullshit, je to obyčejný bullshit. Zajímavé, ano. Ještě zajímavější. Běž prosím tě, tady na to se nedá koukat. How to wait? Nice, ty vole, konečně jsem. Díky, Láďo. Fakt, ono nic nepotřebuje? Shit. No, Vláďa zariskoval. No, no, bylo rizikovaně. Oho, slušné. OK, tohle vypadá na válku Dementu číslo 2, ale tentokrát vyhrál Dement 2. Můžu si číst básničky konečně. Tady si vezmu moje XP. Tebe nechci, houbo. Jak jsi myslel, že mě dostane? No, Láďo, tohle to bude napínavý, pojď. Tohle tak já nemůžu skočit do lávy, že? Ej, prostřel tamhle ten, tu bolsu napravo. To vadle, co tam visí. To XP, ty vole. To je rozstřelitelný, ne? Ty vole, Dana, jestli máš takový ta vadle, tak mi terky líto, ty vole. Tak znáš to, no, ty občas. Občas nějaká boulička. Máš takovou sbírku STD, ty vole. Tak každý, někdo sbírá známky, ty vole. Kluci, já se moc neskákejte nahoru. Jo. Tam dělá, počkej, já tam měl pojistku, ty vole, se nikdo nezbírá. To nemůžu ani rozbít. Já jsem vězeň svého brnění. No dobrý. Teď do vás budu schlížet z hůry. Nejlepší tam zůstane stát. Dobrý, nakrm mě, díky. Ach jo, ne, jo, tak tohle kamaráde, to ti nevyjde. Ach jo, zase solo pat a pat. Tyve, já myslím, že tam by si vyskočil i bez těch krabic tedy, ty vole, ale nechci ti do toho mluvit. Respect my authority! na tohle jsem zvědavej, tohle... Ano! No, ano! A aha! That's genius! Tady konečně našel svůj přítelkyni, ty jo. Shit! Tady není! Oni, že jste tam hodinu vymýšlel, ty vole. Ty vole, to bylo vymyšlený. Dobře. Dej. Hada, já mám všechno pod kontrolou. No! Ej, oni hází zpátky. Je to past, kluci! Ne, je to past! Vladě, je to past. Tohle je taky past! Málem jsem to vyskákal. Můžu na tebe skočit, Dane? No jasně. Já to ověřím. Ne. It's a trap. Tady už nemám na ten moment, tady je to jezdí. Žiž, ne, nedělej tam tu konstrukci tady, ty vole, to nepotřebuješ, ty vole. Ale potřebuju. Jak to mám asi přeskočit? Takhle, vole. Genius. Yes, no. Ale možná.
No já. Teď jsem zvědavý, jak to tady vymyslí. Hele, další vadle. Vadle mi tam docela překáží. Ha, fuck you, vadle. Jsi mi zničil vadle. Dobrý. Jo. Ty. Kunda! What you gonna do now, man? Odfackuju ho. Ah, konečně něco s čím ne- ten posedá nemůže hnout. Hm? Yellow. Hej, jak se to, jak se pustil najednou to chapadlo, ne? No ono ho to sleduje. Tady vole, blahopřeju vole. You are not a smart man. Hej, ty bys tam skočil hned. To je tak skvělý. Chapadlo. Jezišel. Fuck. To jsou vždycky výkony, tyjo. Ach jo. Dobrý, dobrý, jsem tam. Dobrý, dobrý, já jdem tady. Oj no, he sees all. Jasně. On podvádí. Ne! Jo jasně, já musím odvíct jeho pozornost. That was maybe a bit too much. This is quite a hard level, guys. What are you gonna do? Ne, to se kouzelník ze školky. To jsem mrtvý? Ne. Je. Tenhle kouzelník je shit. Fart úplnej. Tak se to snaží hasit, ne? Tu skákej tedy, vejš skákej. Ty tam nevyskočíš, protože tam máš tu chapadlo. Co se snaží? Tu malou krabičku jenom. Hoď tady, uuuu! Tak, tady to bylo zákaz. Neskočíš, nespadni nulu, prosím. Začni schazovat ty, Kondo. Ježiš, to nebylo chytit. A ty chceš na druhou stranu tedy, vole. Blahopřeju, ty vole. Tam tancuje. Ne, ne, fuck you in the ass. Rovnocený soupeř, ty vole. Ne, ty to oko musíš dát pryč, musíš ho něčím praštit. To oko tě sleduje, oko tě sleduje. Ne, střel do něj šíp, ty vole, nebo do něj hoď kladivo, ty vole. Okay. Já myslím, že musí zničit to vadle, co je nalevo. Nalevo vadle? Tam bylo nějaký vadle nalevo, ty jak jsi tam vyskočil poprvý. Přece jenom. Vadle? Nahoře vle? Jo, to rozstřel no. Tak ne. Bože můj, ty vole. Ne, to je to, to není. Ale stejně si nemohl vypadat jako větší retard. Ejle, vadle. Vadle zničeno. Ne, a tady v tom to asi nebude ten triček. On bude ten triček v tom, že možná někdo ti ho může zavněsnat to oko a ty pak proběhneš. Co by to znamenalo? Že jsi špíči. To pro vás musím rád. Pardon, já jsem se zapomněl tohle. Já myslím, že už tu padly peprnější výrazy. Hej, ono to pojď! Fuck you! Tlač, Danny, pojď! Čím víc to mačkáš, čím to má očí sílu! Ty to nejsi. Oh my god, ty vole. Hm.
Tak. Dělej tady furt to okom, můžeš tady střelit. Tady, myslím si, že bys si tu měl postavit obydlí, protože to vypadá, že jinam už se nedostaneš. Tam nic není. Tam určitě je tajná pasáž, tyjo. To tajně doufal. A tak ničemu tady přece musím ublížit, ne? Ty ublížuješ to možná k sobě a nám. V tuhle chvíli možná víc sobě, protože já se dobře bavím. Já nevím, co mám dělat. No. Tohle bylo dobrý, to byl první dobrý move během posledních 5 minut. Ahoj kluci, ty mé Breakdance Warrior is back! Ora, všechno mám pod kontrolou. Ty ne, tohle, Dan nesmí už hrát, ty vole. Dan už nesmí hrát, ty vole. Ach jo, takový statečný souboj jsem zase svedla, ty to ani neceníš. Ach jo, ty vole. No, tohle... Aha. Já jsem říkal tady mu, ať tam střelí šíp, vole, kdyby nebyl úplně kreten, ty vole, nevymýšlel tam píčovi. A co jsem měl asi dělat, kde jsem měl vzít šíp, měl si střelit šíp, ty vole. Já jsem ho píchal deskou do voka, ty vole, nepomohlo to. Občas píchání není odpověď. No, tohle, ale teda... Ale tohle je možnost pro udatné válčí, ne? Ne, ty vole. Já se nemůžu nastavit ten štít. Ne! Orot! Let's go! Go! Jako ne, říkám tady, ale musíš se pro mě vrátit. Ne! Ježiš, to je vlastně, do těla mě nefunguje kladivo. Nevadí. Ty vole, to bude takový zadosti učinění. Já tam jdu, pohoda. Ne, že si se mnou switchneš charakter, vole. Pohoda, ty... Hej, plachtící válečník to má všechno pojištěný. Ne, to mi neříkej, že tohle to bych dostal. Shit. Dobrý. Ty vole! Sorry, Lajo. Ne. Jej. OK, jsi na plánu, ty ho můžeš počkej, jak se vyměníme s Láďou. No Láďo, dej tam to, switch. Tobě by mělo jít kladivo. Véčko zmáčný. To nejde? Ne, to vždycky zmáčknu, blikej mi tady v obě hlavě, nic se neděje. Jaký blikej v obě teď? Tak já můžu asi jenom s tedy, protože živej. A teď hlavně tady smizlo to oko úplně. Tady zkus to sešnout se mnou, co to udělá. A tak tohle jde, no tak rozbij oko. Se střílí. Pravím, natahuješ kladivo. Vyčni zbraň. Akorát sešnout zbraň, jak, to scrollá normálně. Jo. Či já to si musím podívat. Ora, OK. To teď mám hrát za špekouna? Vypadá to tak. Aha.
Ain't easy, man. Tak switchujem, no. Nice. Já se pohodám si jo, breakovací jo, týka. Chci tady udělat checkpoint. Jako nerad to říkám, ale tyvo, tohle úplně není výhra, protože tyvo, teď to fluše ten slis na tu desku. No. To jsi tady? No šuuuš! A odkud tam fluše ten slis? To chapadla. Ne, no. Ježiš. Break this shit, man. Jako dá se to přeskákat. Yeah. Hlavně by měl. Dá se to přeskákat, tady se do toho jde vykoupat, tyhle. Já jsem nevěřil, že by to mohlo být škodný zdraví, tyhle. Ty veterane, ty se nestaš skákat, tyhle. Pohoda! No, Já nevím, co se děje. Já nechápu, že tebe to v tom nekoupuje. Hej, man. Tak jo, not cool, man. Já jí trefnu to chapadlo ještě. Ale já nemůžu, že jo? Já natáhnu kladivo a nic se nestane. Vlastně, tak tam kleč, prosím tě, ty vole. Hm, Luis, mám problém. Ty jsi se zase úplně? Já jsem se zase úplně. Šimaria. Můžu dát Včko? Tam čekaj, tak já to zkusím jakoby takhle. Dobrý, ty vole. Hej, no. Ne, nefunguje mi to. Co jsem? Já jsem kouzelník. Aha, nedalo. Je tady zase pan prkno. Dobrý, jedem. Ježiš Krista. Tak dík. Co? Mě pinknul dolů, ty do toho bahna. Dobrý, tady to dáš. Já tomu taky věřím. Nevím, jak to. Tyve, tomuhle nevěř tedy, prosím tě. Jdi tam ještě v oko? No tam je ještě druhý, no. No tak, tam musíme dostat Láďu tak či tak, tyjo. Tak já tam Láďu neblokuju, teď konc už. Hej, ale dobrou... bychom kreténi, kdybychom si nejdřív zabili to první oko, ty vole. A to první oko tam nebylo? Hej. Klid, válečník je na cestě. hej, počkej, ty jsi mi tady nenechal tu krabici, ty vole. Já jsem ji nebral. Hej, zvláštně, že tamhle zůstala za tvoje krabice. Jsem nahoře u lukách, kluci. Když tak si to můžem... Jo, počkej, on tam plácá ten týpek, tyjo. Ty tam nemůžeš ani nahoru, on to zabíjí. A já tam můžu střelit z dálky, že? No to jo, ale že teď už tě tam ani nepustí, jak tam byl tady poslední. Krabice tady! Tož. Teď ti nepotřebuješ to krabice tam k čemu. Tady když tak schudej, bys to postral. Jej, kluci, běžte, teď je to oás. Tak teď mě chrání, no, jak... vole. No, ale já mám... Budeš tam muset furt dělat nějak ty desky, ty vole. Nebo to vydrží 3 naletí, kámo, tak to zruš a udělej, nebo... Nebo to vydrží, když to není na to moc dlouho, víš? Jo. Tak já jdu na to, vole. Hej, počkat, tam je, teď hrajem fakt op, ty vole, to je špatně. Je to divný, jo. Pojď, Láďo. Hej, on se brání. Dej mu. Ej, cože? Dej mu! Nice! Ne! Dobrý Láďo, běž! Yeah! Uhuuu! Zase jsem to musel udělat já, kluci, tyjo. Pole. To bylo sapínavý. Mufa Isabel again. Milfka Isabel? No, Milfka. Let's follow her, go. Já tam jdu radši, než byste přišli na to, co dělat. Tak Láďo, to bude asi pro naše konec. Dokázali jsme to. Už jo, ty vole, máme. To dneska už nás tak 5 metrů, ty jo. Ještě chvíli. Ne, ty už si to nezasloužíš. Tak jo, no. Tak Láďo, co chci říct našim divákům nakonec? Hrajte to s Tediákem. Proč ne, Tediáke nejlepší? Prosím vás, nedělejte, no. Pičo, míš na koule, Láďo, já to vidím, ty vole.
Hlavně všichni naši fanoušci musí teď doufat to je, že příště se zase nevrátí král Breakdance, protože jak to bude ještě nezajímavé. Vůbec seš, já to už se zdisknul. Ne, já jsem tam ještě někde, ale myslím, že breaku... No, funguju, kémo. Dobře. A já jsem zapomněl, že bude... Takže... Pokračování zase příště, děkujeme všem, kteří se na tohle koukali, doufám, že vás to baví, případně že jo, tak můžete lajkovat, komentovat a tak dále. A příště si pro vás tedy přispraví fotku svýho holýho zadku. Až to je ale challenge, když na tohle věc já dám, ty vole. Takže přijem o fanouškovskou základnu, ty vole. Ale nabereme faninkovskou základnu. To je... Nevím. Ty tedy, vzhledem k tomu, jak se smál, tak bych řekl, že už jsi někdy viděl svůj holej zadek. Ty vole, okay. Řekli, že vím, že tam někde je, já už tak jsem vystrašený, ty vole. Dobře, takže díky všem a mějte se fajn zase příště. Rozlučte se, rozlučte se. Rozlučme se, kluci. Čau tady. Čau, ranti, ty vole.